může kopat ty vole, kdo chce, že ho hlavně, když mu to sedne. Takže dobíháme to! Jo! Kam šel ten golman, už šel na párky, tak vole. Čekal, že to půjde, už se. Ne, a on tak šel a pak už ho spadnu, vole. Vůbec, že to už vlastně máme všechno vytřekat.